Tak jedem, našli jsme si nový byt a jedem domů. To je náš nový house. Ty vole, Wow. tak to berem. Tak, Zaparkuj to. započít. Ty pičo, hezky a jeď. Tak, tady je trošku komplikovanější cesta. Tak, dobrý. Tady bych to asi nejprve zaparkoval. OK, tak to zaparkuj. Tak, já si myslím, že v pohodě. Teďka musíme přinést jenom na ty package tady toto, počkej a pojďme to vynášet. To je víc komplikovaně, než jsem si myslel. Musíš to prostě brát, ty nebyla, ne? Ty jsi pes stupid. Ty jsi vybalení, No mohli to bychom je jasný, takže já bych to asi teďka šel nejraději všechno vzít a nejraději bych to Okay. asi dal vybalit. Tak, uvidíme se příště, až bude mít vybaleno, jo? Tak, čau. Ahoj. Právě jsem se zbudil. Jdu zbudit Nikyho. Hej Niky, vstávej! Posílám snídani. Dobře, OK. Jsi mi za nějaký divnej sen? A jaký? Nevím. Podá tu snídaní raději. Má tu nějaké ovoce, tak mi stačí ovoce. Já jsem taky ovoce. Hej, mohli byste si popovídat, jak to tady vlastně do toho tady po kom to máme. A podívat se do tamté místnosti. Že jo? A jo, kámo, vlastně my nevíme, po kom to máme. A nemá to ani prozkoumaný. No jo, tak to půjdeme zjistit. Co to jsou za zvuky? Myslím, že jsem to už jenom slyšel. To je jedno. Jdu se podívat, jak je na tom on. Niky. A už asi z hůru, chlapec. Čau. Čau! Tak co? Máš to vyřešený? No jo, už je skoro 3/4 Fakt? Koukej, ty vole, no, kámo, už bys to měl jako jít prozkoumat. Hej, slyšíš ten divný zvuk? No já už to tuším dlouho. Myslím si, že to je od rádia, ale asi bych to neřešil. OK, no, tak pojď. Tak jdem. To je fakt skvělý. Basement. Tak pojď se podívat tady do toho. Okay. Co to je? No, otevři. Co je? Jak to mám vědět asi ty kriple? Otevři to! Pane bože. Musíme jít. Voda. Co to tady do prdele? Co tady je? Co to je? Co je v té vaně? Podívej se. Pane bože. Ty vole! Co To je? do prdele. Kámo. Jo je. Víš to. Trestama.